Tak čus, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem se vrátil na místo činu, do Sušice. Teď to máme trošku za mokra, jsem tady s Auschwim. A jdeme pojezdit, něco natočit a uvidíme, jestli to dneska vydá, nevydá. Jdeme na to. Tak jo, tady je ona. A mě tam dneska je školí. Já bych chtěl zkusit tu těžší variantu, tak uvidíme, jestli to vyjde a nebo nevyjde. Yes. Takže pokračujeme dál. Mám něco s kolem. Ježiš, kanouže! Já jsem včera... Ten to bylo, ty vole. Ne.
bože, vole. Jo, asi tohle. Dneska je fakt prachcen na Sušice. Vole, prachcený. Hlavně mrzli, musím je obrznit ještě. Takže roky dvě. Jo, vole, z těch kamenů mi zase podají ubrýne. Já se na to vykašlu prostě. To je to neposekaný. Prachcený. Kurva, jak je to mokrý. No,
Ty vole. Ta žerok jedna. Ještě jsem ho skoro nikdy nejel, jenom jednou. Ale jsem šel pěšky. Dobře, obdával se ty skalky, co přijde. A už tam asi jsme. Jo, už tu jsme. Tak já si to prolínám a uvidíme. Druhý pokus, nebo prostě na to stínu. Jo, ale já jsem šel napředek. Asi jo. Jo, aha. Já jsem jako schodej nebo? No jako na začátku třeba. Na ruky hodnice. Jo, jo, jo. O, ne, no, zapníchnu se prostě, no. No, ale na to už nemám přijel. Takže moc to nevíte, no. Morgan druhá část. No první část se mi vypnal baterka.
jsem ráda ušel. Mě trošku bolí zápěstí, jsem před minulý jízdy. Konci. Spadl mi řetěz. Jsem zjistil jenom bez řetězu. Nemůžu si šlápnout. Já jsem měl pamel ze svojí Ardine. Je to tam, Sušice. Co se stalo? Lůže jsou chainless. Dáme na pánové chainless. Já jsem jen bez přečezu. Celou dobu. Na začátku spadnul? Jo. Nebo asi jak jsem měl se prati. Pustý, ty vole. Přesku jsi sjel? Jo. Konečně. Jsem měl přes tady online pamen. Chainless guys. Nová zkušenost bez řetězu. Morgen. Takže testy neděli, fajn. U začátečníka morgen se tady bez řetězu. To je pro dnešek všechno. Díky za pojezd a všechny. Co na to říkáš? Vypadám jako prase. To já taky. Ale konečně aspoň jsem nepíchnul, nic se tomu nestalo, nikdo z nás nespal, nic se nám nestalo. Paráda. Na to, že to bylo mokrý, tak super. Neklouzalo, no, ale dobrý. Jo, neklouzalo to, kameny byly poměrně suchý. Nejlepší trail park. Asi tak, za svoje. Takže u dalšího videa, nevím kde, kdy, jo, možná vím, co bude. Budu si učit velký drop. Na boru něco a u dalšího mi dal šus.